dneška a mám tady nový balík. Je to vlastně tady ten malý balík, takže jsem jedava a jdeme ho společně otevřít. Mám ho otevřený vlastně to, protože jsem vlastně přijel. A já ho nechala otevírat, takže jsem počkala až na vás. Takže ho tady máme a mám ho otevřený právě. Je tam spousta těch věcí, takže první je vlastně ústí na dlabe. A je to vlastně tady ta knížka, takže ráda, pak je tady chrou, bag, rozhánky. Pak tady máme další omalovánky, knížky, omalovánky, papíry. Omalovánky, knížky, ta knížka je z omalovánky. Bylo to fakt hezký, jako líbilo mi to. No hlavně to dozepla čapka, protože tu knížku a tady se je vlastně dobrý. A populární je hlavně ten Markus a Martinus. Takže jsou jich nejoblíbenější. Malinkou, a já jsem se na to koukala Lea. Je to kvůli youtuberce, jak má svýho bráchu, jak s tím dělá video, to kvůli štěstí, dva díly, takže se mi to hodně líbilo, takže děkuji Leo, jestli se koukáš. A bylo to vlastně boží, takže se mi to líbilo, ty dárky, a bylo to vlastně od Martuse a Martuse. Takže to bylo dobrý. Takže já se s váma loučím, protože to byl malý balíček. Já se s váma loučím a zase příště. Ahoj!